Hra Ledové detektivky, část čtvrtá. Stopování. Než Hra Led odletěl, řekl Dedecké, že pro ně má nějakou věc. Zašmátral v kapse, vytáhl dva prsteny a řekl: a sakra, já jeden ztratil. A odpověděl, že se dají vyrobit snadno. Dedecké řekl, že se dají vyrobit ze želízek a elektřiny. Hra Lid řekl, že želízka nejsou problém, protože Dedecké je policista. Ale co elektřina? Po dlouhém přemýšlení Péťu napadlo, že byl zelektrizován. Tak Dedecké řekl, ať tře ruce o sebe. První pokus. Péťovi bouchly vlasy. Druhý pokus. Péťovi se přehřály ruce. Třetí pokus. Péťovi se přehřály želízka. Na čtvrtý pokus se to povedlo. Ze želízek se stal prsten.